Rozsáhlou rekonstrukcí procházel v loňském roce Tachovský sběrný dvůr ve Vilémovské ulici. Veškeré úpravy jsou už dokončené, zařízení je tak od 2. ledna opět v provozu. Využívat ho mohou obyvatelé města a jeho místních částí. Nová provozní doba vypadá následovně. Podle provozního řádu je pondělí až pátek od 10 do 17 hodin a v sobotu je to od 9 do 16 Zmodernizovaný sběrný dvůr je majetkem města, samotný provoz ale zajišťuje společnost FCC Česká republika. Pro obyvatele Tachova je nejzásadnější to, že nově mohou odevzdávat všechny složky odpadů do jednoho místa, a to právě sem do sběrného dvora ve Vilémovské ulici. Bude to ku prospěchu všem lidem, protože do jednoho místa můžou odkládat jak komunální odpad, elektrozařízení, tak i nebezpečný odpad, i dřevo, i sklo, samozřejmě i kov. Z dalších složek zmiňme například odpad velkoobjemový, stavební nebo z údržby zeleně. Konkrétně tyto složky se v minulosti odevzdávaly do sběrného dvora v ulici Americká, jeho provoz ale skončil. Provoz americké už je úplně uzavřen, do konce roku to fungovalo, nyní už ne. Tyto prostory dál bude využívat město pro vlastní potřebu. Rekonstrukce sběrného dvora ve Vilémovské ulici byla v podstatě jeho kompletní modernizací. Potřebných úprav se dočkal celý areál. Vyrostla tady například nová hala na kontejnery, k dispozici je váha na odpady, nutným zásahem prošla i přilehlá budova. Další úpravy by neměly být v budoucnu potřeba. Určitě už se tam nic dělat nemusí, protože se dělalo i nové oplocení, celkově ta plocha vypadá. Krásně. Hlavním důvodem rozsáhlé investice byla právě centralizace sběru odpadů. Na realizaci se Tachovu podařilo získat dotaci z Evropské unie z operačního programu životní prostředí. Celkové náklady byly 9,8 milionů a dotace z toho byla 6,7 milionů. Zopakujme, že zrekonstruovaný sběrný dvůr ve Vilémovské ulici je pro veřejnost opět otevřený od 2. ledna. Patří sem všechny složky odpadů. Provoz sběrného dvora v ulici americká byl ke stejnému datu ukončen.